a můžeme startovat. Dámy a pánové, dřív než vám cokoliv tady s Pavlem Králíčkem řekneme, musíme vás upozornit na jednu věc pro lepší orientaci. Až je v našem projevu budeme číst i scénické poznámky. Úvod. Dovolte nám pozdravit vás všechny. Zdravíme naše rodiče a rodičky, jimž vděčíme za vlastní životy a dobré bydlo. Zdravíme učitele Trutnovského gymnázia, kteří nás jako mladé stromky obrazně i doslova ohýbali. Zdravíme také vedení školy A těm ostatním, kteří se nepoznali v žádné z předchozích charakteristik, rozpustile máváme. Na žádost našich matek se alespoň rámcově pokusíme o vážný tón. Scénická poznámka stať. Hudební výchova nás naučila, kdy poslouchat a kdy neposlouchat. Díky matematice si umíme spočítat vypitá piva. Díky biologii víme, že bobr je již dnes ohrožený druh. Společenské vědy nás naučily znát a obcházet zákony. Díky fyzice chápeme, že po večerní akci přichází ranní reakce. Tělocvik nás naučil, že honit se dá i za míčem, koulemi se dá vrhat a přes kozy skákat. Na výtvarné výchově jsme se naučili stříhat, kreslit, malovat a obtahovat. V zeměpise jsme zjistili, že Petra není jen značka cigaret a ženské jméno, je rozdíl mezi whisky a whisky a Středozemní moře nevymyslel Tolkien. Dějepis nás učí, přátelé, že teprve historické anály jsou relevantní zdroje informací. Jen se k ním dostat. V informatice stejně jako v životě existují jedničky A nuly. A dále jsme se dozvěděli, že s jazykem se toho dá hodně dosáhnout, dokonce i s cizí. No a chemie? Ta existuje i v lidmi. Poděkování. Vážení přátelé, děkujeme svým rodičům za minulou a jistě i budoucí podporu psychickou i finanční, za jejich vřelou lásku nepodmíněnou školními úspěchy, za pití pouze sporadické, za základní hygienické návyky, no a my dva obzvlášť musíme poděkovat našim maminkám za pravidelné připravování ranních svačin, byť jsme zřejmě poslední v ročníku, kterým byly svačiny připravovány. Všem našim učitelům děkujeme za to, že nám byli skutečnými učiteli s velkým U a bezpečně nás provezli bouřlivými vodami předpubertálního vývoje. Nadačnímu fondu děkujeme za rozvoj lásky ke střídmé konzumaci alkoholu v horském prostředí. Uklizečkám gymnázia Trutnov děkujeme za vytvoření důstojného prostředí pro naše mnohdy nedůstojné hrátky. Panu školníkovi děkujeme za to, že nám stojí Gimpo. Školní jídelně a jejímu personálu za nešetření nápady a šetření náklady. A vedení školy bychom rádi poděkovali za vedení školy. A když už jsme u toho děkování, děkujeme sami sobě za doposud pěkně přednesený a erudovaně napsaný projev. Díky, Dané. Díky, Pavle.
Nám všem bychom teď přáli, abychom si našli to, co nás v životě bude bavit, pokud to někteří ještě nenalezli, a aby se nám dařilo. Abychom sobě našli ctižádost úspěšně čelit lidské hlouposti, což už snad máme nacvičené. Škole bychom přáli, aby se dožila rekonstrukce, pedagogům nevyčerpatelné zásoby svaté trpělivosti a dále chytré, chápavé studenty. Současným i budoucím studentům, aby třeba kvůli vyšším nárokům na vzdělávání nezanemřeli a prokousali se skrz nesnáze až tam, kde jsme teď my. Často nám bylo omíláno, že z nás roste elita národa a že my budeme jednou ti na vedoucích pozicích, kteří budou rozhodovat o osudu mas. Ačkoliv se s takovým elitářstvím příliš nestotožňujeme, nebojíme se prohlásit, že nám studium na gymnáziu Trutnov dalo celkem dobrý start, tak s ním naložme dobře. Děkujeme.